Ahoj, sledujete kanál Dva tátové, já jsem Michal, David natáčí a dneska jste nám na Instagramu psali, že byste chtěli vědět, co balíme sebou na hory, protože jedeme na týden na hory do Tyrol. A tak jsme se rozhodli, že vám to nebudeme ukazovat ve storíčkách, ale že vám to ukážeme na YouTube v takovým ucelenějším videu. Já to jednotlivě tak jako projdu a co mi přijde zajímavý, tak to vám řeknu třeba, co to je, odkud to je a tak. Já doufám, že vidíte, že na sjezdovce budeme vidět, že vy vidíte, že my budeme vidět. A možná si můžete tak jako nejdřív otypovat, co jsou čí barvy. A až to budete mít otypovaný, tak já vám to prozradím. Tak, začnem třeba u mě. Tohle je moje nová kombinéza, kterou jsem si kupoval na Chodově. Ten obchod se jmenuje Helly Hansen, což je asi patří mezi jako jedny z těch přednějších, lepších švédských značek. Tuším, že je ze Švédska. A je to prostě už jakoby dobrý lyžařský oblečení. A David se mi směje, že v tom vypadám jako popelář. A jenom bych vám k tomu řekl, že to má v sobě už zabudovaný nějaký čip, že kdyby mě smetla lavina, tak se mě David nezbaví, ale najdou mě a budu tady dál strašit. A potom tahle ta žlutá, tu žlutou, to je Davidova. A to si tuším kupoval v Decathlonu, ne? Asi loni. Tak to jsou oteplováčky a k tomu to. A růžový jsou kombinézy holek. Já to nechci rozbalovat, protože se mi to dalo práci takhle zabalit. Jsou to kombinézy Didriksons. Tak jedno. Jsou to kombinézy Didriksons, vybavení holek, no vidíte, že používají už. Vybavení holek jsme fasovali v obchodě, který se jmenuje Pro malé dobrodruhy. Já bych to měl aspoň potřít nějakým točeným obrovským, než to jeden do těch rakous, jo. Nebo, no ať si neutrhnem ostudu. Ten Gris Gold a oni uvidějí čuňata, viď? No, Češi. Špinavý. Tak. Takže to je kombinéza Didriksons. Když byste uvažovali o tom, že dětem třeba budete pořizovat ty kombinézy, tak tyhle jsou rostoucí, že mají šef. A vám ještě rychlosti ukážu. Tady v rukávu i v nohavici mají šef. A ten, když dítě vám z toho trošku vyroste, že se ta kombinéza kupuje trošku jakoby delší. Jo? A když vám z toho to dítě ještě ne, vyroste, tady je ten kluk. Tak tohle to vypářete a je delší, má delší ruce i nohy. A když ji vyberete dobře, tak vám, a to dítě extrémně nepovyroste, oproti normálu, tak vám taková kombinéza vydrží třeba i 3 roky. Pod každou tu sadu máme termoprádlo, a samozřejmě holky mají nejlepší výbavu oproti nám. Holky mají takovýhle roztomilý termoprádlo, tak je to z těch pro malých dobrodruhů. Je to Helly Hansen značka, takže stejná jako já mám to lyžařské oblečení. A je to takový ňuňácký a netroufnul jsem si vybrat, oni mají jako různý vzory, ale já jsem si netroufnul vybrat holkám různý vzory, protože si myslím, že by se o to hádali. Takže to jsem neriskoval kupovat, co tam je, veverky možná nějaký, nebo lední medvědi asi. A na tohleto termoprádlo je přímo na kůži a na to máme připravený takovýhle fleecový mikinky, stejná značka jako mají ty kombinézy, takže Didriksons. K tomu teda mají helmy, ty jsme kupovali už loni, když jsme byli jako ambiciozní rodiče a chtěli jsme, aby začali lyžovat, samozřejmě neúspěšně. Takže to jsme kupovali tady v bazaru v Hlavenci, že jo, v Hlavenci je takový obrovský lyžařský bazar, tak to jsme tam holkám pořídili. A k tomu mají takovýhle nákrčničky, to je taky z malých dobrodruhů a je to značka Kama. A k tomu jsou takový, je to s merinem, s merino vlnou. A to k tomu jsou takovýhle rukavičky, ale ty nejsou jakoby na sníh, ty jsou jenom tak jako na přebíhání. Potom do lyžáků, anebo i do bot, mají holky takovýhle podkolenky, zase je to z merino vlny, teda s merino vlnou a zase je to z dobrodruhů. A od stejné značky, jako je ta kombinéza, tak mají takovýhle hučky, zapínají se pod krkem. A jsou reflexní, takže když na ně zasvítí světlo, tak jsou krásně vidět. A pasují k ním i tyhle ty rukavice. Pasují k ním i tyhle rukavice, které, když si jako představíte dětskou ručku, tak končí těsně tady pod loktem. Holkám končí tady, takže se jim z toho nedostane sníh. A v pohodě se nandavají, jsou dostatečně široký, tady se takhle rozepnou. My jsme zvažovali ještě taky rukavice, co mají zip, že se vlastně rozepnou takhle celý a to dítě do nich dá tu ruku. Ale tahle je úplně v pohodě, nemáme problém se do toho dostat. A tím, že je dlouhá a holky se třeba rádi rochní v tom sněhu, tak máme tyhle ty reflexní. No. Je to takový jako pankářský, oni mají i růžový, třeba vlastně stejný rukavice, akorát růžový. Ale myslím, že to bylo jako dobrý, že jsme se rozhodli vzít ty reflexní, že aspoň budou vidět na té sjezdovce, když by to chtěl někdo naprat, tak ať je vidí. A neudělá to.
My nemáme takovou jako báječnou výbavu, já jsem skončil v té kombinézi. My máme nějaký jako starší termoprádlo naše, dali jsme šanci a termoprádlo z Decathlonu, tady máme vršek, měla by tam být taky merino vlna. Mělo by asi to jako to nejlepší termoprádlo, co tam prodávají na lyže, jakože dýchá. Takže já vám to ukážu, takže to testujeme, uvidíme. A David má taky vršek a potom tady má nějaký své termoprádlo taky z Loňska, co si kupoval asi v Decathlonu. A tohle se jmenuje Movement, vidíte, nějaká mikina, ale nevím, jestli je funkční, asi trošku, jo, nějak. K tomu helmy, to je jasný, já mám tady takovýhle, to je Aleč Arena, jestli to někdo znáte, to je ve Švýcarsku, tam jsem byl loni, díky tomu, že jsme vyhráli tu cenu objev roku v Czech Social Awards, tak jsme tam byli pozvaní a já jsem tam byl, teda David byl s dětma a já jsem lyžoval s Nikčou a s Kájou. A tohle jsme tam dostali, já jsem ještě nerozbal, tak si to vezmu sebou. No a pak tady máme nějaký starý čepice, starý šály, starý rukavice. Ale co si vzpomínám, tak tohle, v tomhle tam jsou to, myslím, že v tom mám kachní peří, že to jsem to kupoval taky jako loni, myslím, na poslední chvíli v Decathlonu, že v tom je kachní peří. Byly dražší, nejdražší asi, co tam zasměli, no. A boty vám můžu ukázat, tohle to jsou Davidovy loňský. Botičky taky z Decathlonu, že jo, z to bral, to jsou nějaký asi univerzální. Já jsem si teďka narychlo kupoval u Bati a to jenom na takový ťapání, no, protože my máme normálně máme boty, které je barefoot i zimní boty od značky Belenka nebo Bílenka, nevím, jak se to píše, ale to jsou vlastně do města a nejsou nahory, nejsou do sněhu a už je znát, že jak jsou teploty pod nulou, tak mě je v nich trošku chladno, já jsem takový zimomřivý, takže jsem si koupil takovýhle. Asi oni nejsou úplně obyčejní, ale jsou taky jako vizuálně jsou dost obyčejní, no, ale koukal jsem, že je šijou v Česku, koukal jsem se přímo na té krabici a měli tam teda napsané Made in Czech, nevím proč Made in Czech, no to je jedno, tak jsem si vybral, ale holky mají barefoot, ty jsme jim pořizovali, ten obchod se jmenuje Naboso.cz, nebo mají prodejnu v Davicích, ale tahle ta značka, co to může být? To je těžko říct. Tady píšou ze předu nějaký píšou Aftenzan, to je značka. Aftenzan. Aftenzan. A jsou nádherný, dělají nádherný boty. Holky teda ještě neměly pořádně na sobě ve sněhu. Dneska jsem je nastříkal i pregnací. Ale dělají fakt jako nádherný a chtěl jsem, aby si holky vybrali oranžový a nakonec si teda vybrali růžový, tak ty nejkrásnější oranžový, takový dýňová barva a to jsme tam v tom obchodě museli teda nechat. A mají takovýhle, protože Áďa si vybral tohle, protože není sovička, že jo. Takže Áďa má se sovičkou, Maruška měla bez obrázku, já jsem vlastně koupil proti její vůli, ta už potravovala při tom nákupu a tak jsem jí tam osměl takhle tučňáka. To je přívěšek na klíče, jo? Tak, taková rodičovská zkratka. Už jsem zase dlouhej, no to ví, tak se můžeme posunout dál. Tady už mám zabalený kufr pro děti, je tam většina oblečení pro děti, tady zrovna vidět ten flek, to je asi jedno. Není čas na hrdinství, beru jim několik šatů, protože to mám rád, když jsme někde na horách nebo někde v hotelu a oni jsou stejně oblečení a jdou na tu večeři. Se mi to líbí. A na to, jak jsou jindy už mudlaný, tak jsem prostě vzal několik šatů, potom nějaký ještě funkční trička, tady jsou zabalený. A tyhle teda jsou nevypraný, jo? Já nevím, možná už to nejde vyprat. Já nevím. A ne, to vypadá nějaký flek, že to měli na sobě a pak to tajně vrátili do skříně. Já jsem to teďka zabalil. No, prostě tak. Pak teda ledový výlet Ledové království. Ano. Anna a Elza zabalená sebou. A tohle to jsou, nevím, jestli jste to viděli. Tohle to jsou trička z funkčního prádla, z funkčního materiálu a šije to značka, která se jmenuje Šijeme srdcem. A nechali si od nějaký výtvarnice udělat beskydský zvířátka, takže to je přímo jejich originální vzor a tohle to jsou asi bambusový trička nebo něco takového, tak je berem sebou, myslím si, že na horách je využijeme a ještě od nich máme termoprádlo a to vám ukážu za chviličku, ještě vám tady prásknu, co dostali od Ježíška tety Jáni, holky, takovýhle krásný mikinky z Gapu, no. Takovýhle s ouškama, no, tak ty jim beru. Doufám, že nepokecnou nějakým Eintoffem. Klobásou. Nějakou klobásou, to mám vomastěj. Jak se to jmenuje ten? Bratwurst. Bratwurst anebo Käse. Co to je? Tenno. Mit Käse, něco se zelím, ne? Já nevím, já nevím německy. Tak. Käse, sýr, to nevadí. Tak. No, tak aspoň taky vidíte, že je to pravda.
Cestovní pasy berem, protože když cestujete s dětma za hranice České republiky, tak musí mít pas, takže každý máme pro jistotu pas. Tady nějakou práci, holky, aby mohli dokumentovat tak od Santa Clause, protože nám k nám chodí Ježíšek a Santa Claus, tak od Santa Clause dostali foťáky, které můžou i do vody a můžou spadnout z kolika, z 2 metrů a nic se jim nestane. A tak je vezeme, tady mají nějaký ťapání. Kdyby se vám líbily tyhle ty botičky, tak to se jmenuje ťapťapky. To je značka, která se jmenuje ťapťapky. A šijou to někde tady blízko. Zelenči, ne? Mm-hmm. Zelenči je šijou přímo. A mají krásný vzory. A je vidět teda, že jsou nošený. Tak aspoň vidět, že to nosí. No, tohle od nás znáte, tuhle tu značku, to je Naiv. Dětská kosmetika a dělají teď už i pro dospělí a my už několik měsíců ji používáme taky, takže bereme normálně sprchový gel, kondicionér, šampon a je to všechno, takový ty látky, které nezůstávají na kůži a nedráždějí. A my jsme s tím, no tak používám to, tak jsme s tím spokojený, no. A ještě noční krém a denní krém a tam bych měl být důslednější a měl bych to použít, abych byl krásnější. Přece jenom mi už bylo 30, jo. Sudokrém na prdku, to znáte. Tak. Ne, Michalu. A tak, když bych byl o tom lyžování opruze, nejco už. Nebo vlka, že jo, to přelyžování taky. No, tohle to je sada na plavání, holky. Holky teďka jsme jim pořídili takovýhle další plavky v Decathlonu, úplně obyč, neoprenový. A chtěli jsme je vyzkoušet. Tak můžete aspoň vidět nějaký fotky z bazénu, když tam budou celý zahalený. Tak toho tady má nějaký pásky. Tady to je naše krabička na léky. Je vidět, že už je to zasloužilá krabička. Jak dlouho ji máme? Podle mě třeba jako 6 let nebo 7. To jo. To podle mě znáte. To nám napište, jestli máte takovýhle krabičky a půzdra. No, takže tady nějaký léky. No, kdyby náhodou. Holky jsou zdraví, ale kdyby náhodou. Takže tohle to všechno je dětí. Tohle to je moje hromádka. David tady ještě hromádku malou nemá. Tady máme nějaký rezervní termoprádlo a rezervní věci, kdyby se prostě jako pročurali, starý rukavice, které jim ještě jak tak šou, nějakou zubní hygienu a tohle to je sekce do auta. Elzový čepičky, elzový rukavičky, elzový spodárky a druhá bude mít anový. Jo? Tady přines Mikuláš. Tak. A čepice Ježíšek. A tohle je, jak jsem říkal, tu značku šijeme srdcem, tak dělají i termoprádlo. Jako já se upřímně myslím, že není úplně stejně funkční jako třeba tyhle ty materiály nebo to, co jsem vám ukazoval od toho Heli Hansenu, ale jako základ asi to stačí. Takže jsme se rozhodli, že to holkám dáme do auta, že jim bude příjemně a až vylezou, tak máme takovýhle šustáky od Didriksonu, no a zase používaný, dobrý den. A tohle je bunda z loňska od Alpine Pro. Taky, když vylezem, aby jsme prostě mohli tam oblíknout a přijít do hotelu, tohle to není moc jako na chození ve sněhu ani, že jo. No a tady ještě pyžámko vám ukážu. Pyžámko, který to je vánoční pyžámko, to nám poslali, značka se jmenuje Golden Check Hands, jsou na Instagramu. My jsme od nich měli vánoční šaty ke stromečku, tam jsme je kupovali. A myslím, že nám jako poděkování poslali tohle ty báječní pyžámka, že jo, takže to je nejnovější pyžámko, co holky mají, takže nejčistší, není žádný fleky a není ještě sepraný, tak to bereme sebou. No a tady jsou lyžáky, chcete vidět lyže moje, ne? Tady jsou, vlastně lyžáky jsem neukázal, tam jsou ještě pak lyžáky, no a tady jsou moje lyže, které jsem si loni kupoval a holky mají, obě dvě stejný, mají takovýhle z bazaru. A budeme to zkoušet, no. To je všechno. Odkazy na to oblečení a na nějaké věci, co se vzpomenem, tak vám dáme pod video. A kdyby vás zajímalo, kam jedeme, tak jedeme do hotelu, který se jmenuje Familiar Kaiserhof. Tam taky dáme odkaz dolů. Našli jsme ho přes Penny dovolenou, že jsme jim zadali, že parametry, co vlastně od toho hotelu čekáme, že jsme tam zadali. Že chceme herničku, že chceme, aby to byl hotel pro děti, rodiny, aby tam byl bazén, aby jsme měli jakoby co dělat, až se vrátíme zvenku. A oni nám vytipovali nějaký, my jsme z toho vybrali tenhle ten, který je samozřejmě nejkrásnější. Jako je dobrý. Je fakt dobrý, pokud vás to zajímá, jak může vypadat taková jako doopravdy pěkná, lepší zimní dovolená v Rakousku. Přiznávám, je to tak, ale je to krásný, tak se na to koukněte. A třeba vás inspirujeme a třeba se tam sami vydáte, tak pa.